Otevřená kniha otázka, jaká je boží přirozenost? Bílé tučné zatržítko odpověď, první Bůh je duch a ti, kdo ho uctívají, musí ho uctívat v duchu a v pravdě. Bůh je duch a ti, kdo ho uctívají, musí uctívat v duchu a v pravdě. Jan 4:24:2. Církev je jeho tělem, plností toho, který naplňuje všechno ve všem. Církev je jeho tělo, plnost toho, který všechno ve všem naplňuje. Efeským 1:23:3. Bůh je oddělený od stvoření, je nezávislý a je stvořitelem všeho. Bůh, který učinil svět a všechno, co je v něm, je pánem nebe i země, nebydlí v chrámech udělaných rukama. Skutky apoštolů 17:24. Kdo mu dal něco dříve, aby mu to musel vrátit? Vždyť z něho, skrze něho a pro něho je všechno. Jemu buď sláva na věky. Amen. Římanům 11:35-36:4. Bůh je jediný, není to panteismus ani polyteismus. Ke komu tedy připodobníte Boha? A jaký obraz mu dáte na roveň? Izajáš 40:18 svatý praví, ke komu mne připodobníte, že bych mu byl roven? Izajáš 40:20